Každou branku, když rozvolníte síť, tak čím je to hezčí branka, čím je víc třeba k tyčce a nebo od břevna do branky, tak z ní máte radost. Tak já jsem to měl přeturčený, protože otec hrál fotbal a chytal. Strýcové hráli, jeho bratři, teda moji strýcové, hráli oba fotbal a dokonce jeden ve Slavii s Pepou Bicanem, takže se dá říct, že jsme byli fotbalová a sportovní rodina. A vůbec svůj první gól za ty dospělé, za Spartu, jsem si dal, to bylo v roce 58. Sparta byla na zájezdu na Moravě, hráli tam v sobotu a v neděli dvě utkání, myslím, že v Kroměříži a v Prostějově. Tam jsem si dal svůj první gól za Spartu. Takový ten nejcennější byl zřejmě na mistrovství světa. Protože hrát na mistrovství světa si myslím, že by měl být sem každýho. Anebo meta, kam by měl každý směřovat. A natož si tam dát branku. Když jsme nastoupili na hřiště, tak se mi to zdálo hned od začátku takový nějaký divný. Byly tam prostě, buď ty hráči špatně stály, nebo dva se bavili někde a vznikaly tam takový velký prostory. A já z toho levého křídla jsem prostě měl tu cestu na tu branku plně jak dálnici. No, tak jsem tam naběhl, no, a takový hráč jako Masopust to dokáže prostě vystihnout podobným způsobem. Prohodil tam ten míč a já jsem najednou běžel sám, byla první minuta, že běžel jsem sám. Ten brankář chvíli váhal, pak vyběhl a to byla chyba, protože já jsem ho v tu chvíli, jak vyrazil z brány, tak jsem ho obstřelil a zapadlo to za tyč. Všichni z toho byli skoprnělí, i já. Jako. To byla branka proti Anderlechtu v Bruselu. Z trestného kopu. Z takového prostě asi, já nevím, za rohem velkého vápna takhle ze strany. A já jsem byl připravený, že to prostě nakopnu, jako budu centrovat před brankou, ale jsem si říkal, teď my tam tolik těch hlavičkářů nemáme. No a jak jsem se tak díval, jak jsem si stavěl ten balón, tak jsem viděl asi tak metr té zadní branky. Říkal jsem si, tam by to bylo ideální, ale to by se musel člověk trefit. A já jsem to sledoval, to je prostě mžik, že když se díváte. A říkal jsem si, zase to jde vedle. A najednou se to takhle stočilo a zapadlo to tam. Ten brankář stál, vůbec na to nereagoval, ticho na stadionu, 3-2, 6 minut před koncem a my jsme ještě dokázali vyrovnat. A to bylo utkání, kde ve dvou utkáních jsem dal 5 gólů.